Napadlo vás někdy, že byste mohli investovat stejně snadno, jako si objednat kafe? A že k tomu nepotřebujete miliony? Dnes si ukážeme, jak začít s pár stovkami korun a nestát se obětí začátečnických chyb. Podíváme se na konkrétní investiční možnosti, ukážeme si, jak se vyhnout častým chybám a nakonec si řekneme pár tipů, které vám pomohou budovat stabilní investiční portfolio. Tak pojďme na to. Nejprve si pojďme vyvrátit pár nejčastějších mýtů o investování. První mýtus. Musím mít hodně peněz na to, abych mohl začít investovat. To není pravda. Díky možnosti nakupovat podíly akcií nebo investičním fondům může investovat už od několika stovek korun prakticky každý. Pokud každý měsíc investujete 1000 korun s průměrným ročním výnosem 11,3%, za 20 let můžete mít skoro milion, a to i bez jednorázového vkladu. Druhý mýtus. Investování jen pro experty. Ani tady nemůžeme souhlasit. Dnes existuje spousta jednoduchých investičních aplikací, které vás provedou procesem krok za krokem. S Fingood aplikací je investování jednoduché, intuitivní a srovnatelné s nákupem na e-shop. A poslední mýtus. Díky investování rychle zbohatnete. Bohužel, pokud někdo slibuje rychlé zisky bez rizika, pravděpodobně se jedná o podvod. Úspěch nestojí na náhodě, ale na pevných základech, trpělivosti, vytrvalosti a promyšlené dlouhodobé strategii. Teď se podíváme na konkrétní investiční možnosti. První a nejčastější volba pro začátečníky jsou investiční fondy, neboli ETF. Co to znamená? Představte si je jako veliký koš, kde jsou akcie, které vám umožní investovat do celého trhu. Tím nejznámějším je S&P 500, který zahrnuje 500 největších amerických firm. Jejich hlavními výhodami jsou diverzifikace a nízké poplatky. Pak tu máme fractional shares, tedy možnost koupit si malou část akcie. Můžete si tak koupit akcie velkých firm, jako je například Apple, Tesla nebo třeba Netflix. Pokud vás lákají kryptoměny, i zde lze investovat malou částku, ale je třeba mít na paměti dlouhodobý horizont a velké kolísání jejich cen, neboli volatilitu. To může vést k většímu stresu z investování. Dále jsou tady podílové fondy, kde za vás investice spravují profesionálové. To nejlepší jsem si ale nechal nakonec, a to je investiční crowdfunding. Na naší platformě Fingood.cz se dostanete k příležitostem, které byly dříve určeny jen úzkému okruhu investorů, ale teď jsou na dosah i vám. Začít tam můžete už od tisícovky a přidáte se tak 20 000 našich investorů. Pokud chcete investovat chytře, tady jsou 4 základní pravidla. Za prvé, zkuste využít strategii dollar cost averaging. Investujte pravidelně stejnou částku bez ohledu na to, zda trh roste nebo klesá, a dlouhodobě tak minimalizujte rizika. To platí zejména u akcií. Za druhé, nastavte si realistické cíle. Chcete mít dostatek financí na důchod, na bydlení, anebo jen ochránit hodnotu svých příjmů. Za třetí, vybírejte si vhodné investiční platformy. Mezi oblíbené patří například Revolut, Trading 212 nebo Fingood.cz. A poslední tip, mějte trpělivost. Krátkodobé výkyvy trhu vás neohrozí, pokud investujete s dlouhodobým horizontem. Jak vidíte, investování nemusí být složité ani finančně náročné. Stačí vám pár set korun měsíčně a vytrvalost. Vyzkoušejte investiční fondy, akcie nebo crowdfunding a postupně si budujte své portfolio.